filozof Václav Cílek prožil část dětství s rodiči v Tanzánii a po tátovi se stal geologem. Dlouhou řadu let pracuje v České akademii věd. Zabývá se nejen vědeckou prací, ale také popularizací vědy. A stal se bezesporu jedním z obecně respektovaných vědců, který pomáhá hledat vysvětlení toho, jak se mění svět, krajina i lidská společnost. Má za sebou televizní seriály, například o české krajině. Věnuje se změnám klimatu a interakcí mezi člověkem a přírodou. Podílel se na více než 30 knihách. V roce 2018 vyšel titul Ruka noci podaná, který se zabývá tím, jak funguje společnost v okamžicích krize a jak se na to případně připravit. Když jsem vzal do ruky tuto knihu, tak jsem se na ní moc těšil, začetl jsem se a pak jsem se začal hrozně bát. A na chvilku jsem ji odložil a řekl jsem si, já se k ní vrátím a zatím se k ní vracím tak jenom po kouscích. Základy rodinné a krizové připravenosti. Drahý Václave Cílku, přijde krize? Krize přišla zatím vždycky. Jo, ale jako problém je zaprvé rychlost krize, jo, taková a průběh. A každá krize je odlišná, dokonce každá morová epidemie byla odlišná a může to proběhnout poměrně normálním, pěkným způsobem. Třeba krize Československa proběhla tak, že já jsem si ani nevšiml, kdybych nesledoval noviny, že prostě se rozdělilo Česko a Slovensko, že jo. To je jako jedna z možností. A teďka jsou ty krize, ty scénáře rychlý a scénáře pomalý. A rychlý scénář je blackout, několikadenní epidemie, nebo, já teda už těch scénářů mám víc, jo, ale nebo něco jako ekonomická krize. Ale i ta ekonomická krize může probíhat chronickým způsobem. Ono těžko je říct, co je lepší. Jo, jestli se jako 20 let trápit v reálném socialismu, což já ještě pamatuju, taková pocit jako zmaru, anebo prostě přijde krize, většinou ta krize, která přijde rychle, tak se s ní zase lidi rychle vyhrabou. Ale to není prostě v naší režii, to přichází jako déšť, jako přírodní síla to přichází. Mně přijde, že v posledních letech se vyrojilo poměrně velké množství, ať už aktivistů nebo různých teoretiků, kteří opravdu jako plaší koncem světa a říkají, jak to bude strašné. Tebe mezi tyto plašiče nepočítám. Jak se stavíš k těm názorovým proudům, které opravdu hlásají, člověk je parazit na této planetě, měl by zmizet, všechno, co děláme, děláme špatně, musíme se zcela změnit. Co si o tom myslíš? Protože mi to přijde nereálné. Jo, jo. Možná jako, já to uvedu historicky. Někdy v roce 1994 mě NATO pozvalo do tureckého Kemeru na takový meeting, který byl teda vědecký a týkal se rozpadu starého světa ve třetím tisíciletí před Kristem. To je doba, kdy tady se taky rozpadnul svět a vznikla unětická kultura, jako kultura evropská. Já se moc omlouvám. NATO, tedy ten vojenský pakt, tě pozval na konferenci o rozpadu světa 3000 let před Kristem, tedy před 5000 lety? Jo, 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 jo. A byli tam archeologové, bylo to poměrně jako významný. No a v podstatě to, co zaznělo, jo, já si to uvědomuji jenom zpětně a ze šokem, jsme se o tom bavili takhle normálně jako vesele, tak to je arabský jaro. To je scéna z arabského jara, který se prostě o 20 let později, po delší době, prostě objevil. Takže člověk se dostal někdy v tom roce 94 v době pomalu ještě bezbřehého kreativního optimismu, že jo, do skupiny lidí, jo, kde byli velmi jako chytří, tam byla špička archeologie, třeba Američani, Weissy a tyhle ty lidi a najednou se ukázalo, že vlastně prakticky každá civilizace skolabovala. Jo, že ty civilizace žijou jako lidi, prostě nějakou dobu a potom končí. A pak je nějaký mezidobí, Egyptě přechodný období a pak je regenerace teda. No, takže člověk měl tehdy takovou tu jako aktivistickou prostě, jako aktivistický pocit říkat ano, jako bacha, jako je tady krize. To je strategie, která je dobrá v okamžiku, kdy společnost roste, je taková jako arrogantní a bezúzdná. V téhle chvíli, když už slovo krize prostě zní úplně jako odevšad, ta strategie už musí být jiná, jo? To znamená, už je to takový to ukázání, ano, prostě změna je, změny vždycky byly, jsme na to připravení geneticky, jo? Oni, ty výzkumy bylo mnoho, jo? A je to třeba výzkum, jak se lidem dařilo za druhé světové války v zázemí, ve městech, jo? Ukazuje se, že po zhruba po roční
osobní krizi, měli zhruba stejně tolik pěkných a šťastných momentů, byť byla ta druhá světová válka a všecko bylo na levačku, že jo, jako měli, dejme tomu, v 60. letech. Různé vyhrožování koncem světa a koncem západní civilizace se opravdu už stalo součástí kdejaké intelektuální debaty, nad kterou konec konců spousta lidí mává rukou. Pod pojmem krize si také každý člověk představuje něco úplně jiného. A jak už zaznělo, jsou krize, kterých si pomalu nikdo ani nevšiml, a také jsou krize, které naopak změnily chod světových dějin. Tak co si z toho má člověk vybrat? A pokud by nás nějaká krize měla čekat, jaká bude? Tato krize možná nepřijde, nebo tak, může být doopravdy zarputilá. Americký ekonom James Rickard, on je jako velice jako zvláštní, byl 25 let na Wall Streetu a tak dále, tak odhaluje v jedné knize takovej, on tomu říká, tajný plán elit. A to je proto, že on se stýká s lidmi z investičních společností, že jo, a hovoří se svou kolegyní, která zastává velkou funkci teda v jedný v těch největších investičních společností, jo, a tam mu říká, no, hele, vláda se nás snaží převzít. On říká, to je normální. Jo, na Češi je teda popis docela zajímavý, jak i v té Americe vlastně ty bankovní společnosti nebo společnosti, které mají vliv na ekonomiku, protože ekonomika je zbraň, se dostávají pod kontrolu státu. A to tak, že mají třeba stejný právníky. Jo, taková, jako vznikne taková síť a velmi dobře se ví, kdo na té síti je. Jo, jedno, jestli podporuješ demokraty nebo republikány nebo prostě někoho jiného, ale sluší se, aby si podporoval a dělal to určitým způsobem. Jo, a když nezapadáš do tohletoho vzorce samostatného, tak dostáváš různé pokuty a byrokratické omezení a podobně. Takže těm jako ekonomickým gigantům se vyplatí být prostě v klubu ostatních gigantů. Ale ta paní říká, to je jako normální, my víme, ale v době krize na nás vláda chce nečinnost. Jo? A toto lze najít už v historii, že se někdy takhle stalo, že byl nějaký časově lokální problém a opravdu ty elity nebo i státní struktura, která měla pomoci, tak se stáhla a nechala, oni se lidi nějak pomlátí, nějak si to porovnají a pak to zase bude dobrý? Jo. Tohle to se stává naprosto pravidelně, teda když se chceme bavit tímhletím způsobem. A už před lety mi jeden policista řekl, víš, jako když dojde krvačce v hospodě, tak my, než tam dojedeme, tak úplně třeba půl hodina nebo 20 minut a těch 20 minut neexistuje policie. Jo, si to tam musí ty lidi nějak jako srovnat. Jiný policista nedávno mi řekl, ano, my máme dobře zpracovaný ty krizový plány, že jo, a v krizi, která je skutečně velká, se jedná o velký státní struktury. To znamená, aby fungovaly základní úřady, aby fungovala voda, aby fungovala energetika. Jo, to znamená, tam se nejedná o přežití jedince, ale o přežití státu nebo národa nebo prostě nebo politické reprezentace nebo prostě nebo bohatý reprezentace nebo všeho dohromady nějakým způsobem. Takže potom je jasný, že tu první fázi toho násilí, že ta se zvládnout vlastně nedá. Já jsem doufal, když jsem se ptal na tu minulou otázku, že mi řekneš, ne, to se nestalo, to si jenom říká ten autor a on to staví jako prognózu. Protože mě to docela vyplašilo, to, co jsi vlastně teď řekl. Máme tedy čekat, že to opravdu přijde i v Evropě, nebo vůbec v západním světě, nebo i v jiných zemích? Helekse, já nevím. On jako situace je opravdu taková, že je nepředvídatelná. Já už ji nepředvídám. Jako já jenom cítím občas hluboký neklid prostě a hlavně vidím, že ta krize je systémová. Jo, zároveň to slovo krize znamená bod obratu. Jo, to je ta katastrofa, jako něco se točí a začíná vlastně novej cyklus. Jo, to znamená, je to pravděpodobně něco, co jde maloučko zpomalit nebo modifikovat, jo, ale je to něco, co zatím čekalo možná každou generaci ve všech uplynulých staletích. Jestli tě můžu poprosit, pojďme tady trošku jít po jakoby anatomii krize. Říkal jsi, že krize znamená i bod obratu, to znamená, toho slova jako takového asi není třeba se bát. Krize je nějaká nevyhnutelná očista, jde to říct, nebo Hele, není. Jo, to si lidi jako idealisticky myslej. Ale jsou třeba z Byzance popisy moru, jo, kdy umíralo prostě hodně lidí a tam je to tak, že prostě v jednu chvíli doopravdy ty lidi
jsou jako citliví vůči ostatním a začíná věřit v Boha nebo prostě v Bohy nebo něco takového. A pak jako Prokopius popisuje, že jak ta krize skončila, tak ty lidi byli ještě horší, než byli před krizí. Aha. To znamená, krize je to, že se ti projevějí altruistické skupiny lidí a destruktivní skupiny lidí. Uh-huh. Jo? Uh-huh. A ty altruistické budou ještě lepší a ještě soucitnější v rámci daných možností. A ty bezcitnější budou ještě víc bezcitný. To znamená, ta situace jde po ostří nože. Ano. Přitom jako předem není jasný, jestli ty nebo já nebo někdo jiný budeme v té altruistické nebo v té druhé skupině, protože nevíme, v jaké situaci budeme. Mm-hmm. To znamená, je třeba se asi zbavit nějakého sentimentu, že ta krize bude vlastně dobrá a očistná. Ona být nemusí. Já vůbec jako, je to prostě určitý vývojový stádium a čím dál tím já víc uvažuju právě o existenci těch evolučních sil, jak jako fungujou. A oni už to věděli staří Řekové, teda v antický nebo ještě před sokratovský době, ten svět nemůže zůstat v klidu. Mm-hmm. Jo, musí se něco dít. Jo, zdá se, že je to vlastnost, že je vložená, jo, že cokoliv, co se neinovuje, tak zaniká vlastně. Ano, ano. Jo, to znamená, v rámci toho proudu, jo, to už je trošku ve stylu toho jezuity Teilhard de Chardin, jo, tak v rámci toho proudu prostě musí k tomu docházet. Jo, a teďka ta evoluce může probíhat teda těma drobnýma krůčkama, ale zdá se, že častějc k ní dochází velmi náhle. U té kambrické fauny a ještě předtím nějaká ta ediakarská, to jsou tvorové, který se objevili z ničeho nic a zanikli z ničeho nic. Mm-hmm. To jsou momentky jako do života teda. Ale kmeny zůstaly. To znamená, ty základní plány organických těl, tak možná v tom Kambriu jich bylo okolo 80%. Takže já to beru tak, že opravdu dynamika toho vývoje je opravdu vložená, je nezastavitelná a konec konců historie nám ukazuje, že vždy dřív nebo později nějaká dramatická změna, které můžeme říkat krize, nastala. Je tedy vysoce pravděpodobné, že se týká i současného bytí. Otázkou je, jak daleko od tohoto bodu zlomu můžeme být. Ano, a teďka to má jako v tom Kambriu tu složku tu vnitřní, ta teplota, oceánský proudění, uživnost, jo, a tu složku vnější, a to je propojenost, biologická připravenost. Teďka nevím, jestli nejsem moc jako komplikovaný, jo, ale jenom se prostě snažím ukázat, že pravděpodobně jsme v proudu sil, které jsou nadosobní, jo, který můžeme modifikovat, ale to je tak všecko, co s tím můžeme dělat. Ty se zabýval i chováním lidí a společnosti ve chvíli, kdy nějaká komplikace, krize přišla. Ať už v New Orleans, nebo například ve Slovinsku, když byl blackout. Jak se začne přirozeně chovat společnost? Už víme od toho, co jsi říkal, že tam pravděpodobně vznikne nějaké vakuum, kde i kdyby prostě státní struktury chtěly nějak tu situaci začít řešit, stejně než toho budou schopni, tak tam nějaký prostor nastane, kdy ta společnost podlehne vlastní dynamice. Ona byla hodně studována psychologie přežívání. A bylo to studováno v koncentračních táborech, na vietnamských veteránech, na veteránech z Kambodži a tak dále. A ty psychologové si uvědomili, že ty lidi, kteří přežili, jo, takže to nebyl náhodný výběr a že měli některé podobné vlastnosti. Mm-hmm. Nedokázala se nikdy izolovat jedna vlastnost, která vede k přežívání a vždycky to byl soubor vlastností. Mm-hmm. Ten soubor vlastností začíná tak, že vidíš svět, že jsi opatrnej vůči tomu světu. To je jako obezřetnej, že to jak sleduješ. Mě tady hodně pomohl, já nechci zase mluvit filozoficky, ale Heidegger má takovej pojem světlina. Jo? Jako když je nějaká mítina v lese, kde se všechno rozsvětlí, tak já si myslím, že to, čemu říkáme selský rozum, je prostě to, že v tom tmavém lese těch protichůdných zpráv, jo? A pro mě tmavý les je třeba zpravodajství většiny televizí. Ano, já už jsem málem řekl, kterých. Jo? Ale že v té světlině prostě ty věci se víceméně prostě ukážou tak, jak jsou a že je stačí vidět vlastně. Jo? Potom dál, jako víme, že elity, jo, a zároveň lidi, kteří jsou čím dál tím starší, budou reagovat tak, že příznaky krize budou vydávat za potvrzení svého pohledu na svět
A že to může jít tak daleko, že to je jako popsaný, že i ty jako inteligentní a racionální lidi de facto ztratí rozum. Jo? Vůbec nepochopí, o čem ta situace je. No. Jo? To, většinou teda v těch krizích lidi jednají podle toho, jak jednají jiní lidi, a ne moc teda podle toho, co slyšejí. Takže zdravý rozum, to je určitě potřeba, nějakou základní soběstačnost. Ano. A do jisté míry i smíření s osudem, že prostě ne všechno mám ve svých rukou, ale co se stane, s tím se budu snažit nějak popasovat. Jo, jo, jo. Je to, tohleto se cvičilo na vojně, já myslím, že dneska by to nikdo netrouf tak, že hladové mužstvo dostane guláš a když ho dostane, tak dostane rozkaz ten guláš vyklopit na zem a jít dalších 10 kilometrů, jo. Tak to je ten trénink, který já nemám teda, jo. Ty asi nemáme skoro nikdo, to je pravda. Každopádně tady ta triáda mně přijde, že ta se týká vlastně i naprosto běžného života mimo jakoukoliv krizi. Jednoduše, budu-li se ve svém životě řídit pokud možno vlastním rozumem, nenechám se prostě zblbnout kde kým, co něco říká, ani svými vlastními předsudky a očekáváními. Když budu schopen se nějak smířit s tím, že některé věci pod svou kontrolou nemám, kdybych se prostě na hlavu stavěl, a když budu mít jakési zásoby, což může být i v rovině opravdu jídla, nějakých financí, hotovosti, ale i v rovině asi nějakých lidí, kterým věřím a které mám rád, tak se tím životem tak vůbec jako prochází líp, řekl bych. To je právě to, co já jsem měl na mysli i touhletou knížkou. To znamená takovou tu velmi měkkou, něžnou a laskavou formu preperství. To znamená, aby ty návyky, které takhle člověk získá, stát na vlastních nohou a dívat se kolem sebe, aby ti obohatili život i v okamžiku, kdy krize nepřijde. No. Jo, protože hodně preperů žije v tom, že prostě ta krize jako bude, jo, a vytváří si, kupujou si třeba obrněný transportér, konkrétní příklad z Prahy, jo? Znáš konkrétního člověka v Praze, který si koupil transportér? Který mi o tom vyprávěl, že se na něj skládají, ano. Páni. To jsou věci. Jsou prepeři, já to nemůžu jako zase říkat, který prostě mají doopravdy zásoby obilí v sudech, kam připouštějí oxid uhličitý. Jo, jako když se dělají z těch bombiček, že jo? Mm-hmm. A říkají, no, když vypukne krize, tak my se budeme první týden starat tak o 200 lidí, jo? A pak prostě prorazíme z města a odjedeme. Mm-hmm. Jo, nebo... Mm-hmm. Jo, je to jako velmi jako altruistický. A jsou tady ale opravdu lidi, kteří jsou reálně připraveni, kdyby teď hned začala krize, oni jsou na to vybaveni, mají prostě... Ano. Jsou prostě ready. Jsou jako... Ano, ano, mají to zabalené zavazadlo evakuační, mm-hmm. jo, to je ten back out back, neboli BOP, že jo. Vedou se nekoneční rozhovory na tom, co všechno tam má být. Mm-hmm. Jo, pokud bydlej někde daleko, tak mají v lesích zásobárny jídla. Jo, na denní pochody od sebe. Jo. V Čechách. A v té Americe je to ještě mnohem jako silnější. Jo, ale ta Amerika, jak je hodně násilná, tak tam je hodně diskuzí. Jaká pistole? Jo, tam je hodně diskuze o zbraních. No, no. Jo, a když si vezmeš ty americký návody prostě, co máš mít sebou, jo, začíná to tou KPZ-kou teda, že jo, pak to pokračuje tím zavazadlem, který máš v autě. Zorně odkojen turistickým oddílem mládeže, pochopitelně vím, KPZ-ka, ano. No, jo, a takže oni tam třeba málo kdy mají šití, že pravděpodobně neumějí šít, ale skoro vždycky tam mají pistoli, ano. Jo, zatímco český skauta má skoro vždycky to šití teda. Jsou skupiny takzvaných preperů, které nic nenechávají na náhodě a stoupenci preperství jsou přesvědčeni, že veliký kolaps přijde rychle. Jedna věc je přemýšlet o tom, jak se člověk má anebo nemá sám připravovat, jak má používat selský rozum a moudrost babiček. Ale jak to je s celým státním a společenským systémem? Je schopen případné krizi čelit? Jak je náš státní a kulturní systém pevný, odolný a životaschopný? Máme se spolehnout spíš na sebe, anebo spíš na státní mechanismy? Já neznám teďka pořádně aktuální čísla, tak aspoň rámcově. Tuším, že česká armáda má ve zbrani asi 8 tisíc vojáků, plus minus, kdybych měla 10 tisíc. Ty vojáci musí spát a nějakou dobu se přesouvají. To znamená, i kdybych byl 10 tisíc, reálně musíš počítat s 5 tisícema. Mm-hmm. Jo? Ber to tak, že když jsou nepokoje třeba ve Francii, tak aby to zvládla policie, většinou jí musí být trojnásobná přesila. Mm-hmm. Jo? Teďka část vojáků nenastoupí.
A ten zbytek se bude starat o dvě jaderné elektrárny, rozvod elektřiny, možná prostě rozvod vody. A oni hlavně, ty vojáci, musí chránit sami sebe. Takže oni, jako, je jich dost na to, aby uchránili své největší základny. Jo. No. A... ne. No, potom, že jo, já jako... Bylo to cvičení, já zase nechci jmenovat toho člověka, kterýho jsme na magistrátu pak rychle zbavili, který to měl na starosti, že jo. Kolik policistů přijde v okamžiku krize do práce? No, ukázalo se, že 150 v Praze. Mhm. Jo, no, jako to je na spodní část Václaváku. Jo, nebo 150 policistů, to je tak maximálně na 100 až 200 demonstrantů. Spíš ne. Mhm. Jo, ty policisti jednak... To je totiž nevýhoda těch všech různých reorganizací. Oni velmi často nesnášejí svý nadřízení. Uh-huh. Jo? A zase je to informace z řad policie, prostě by je neposlechli. Uh-huh. Jo? To uh-huh. je tohleto teda. Jo? No, pak jsou takový ty policisti, který doopravdy to mají jako poslání, jo? Takový jako doopravdy jako duchovní rytíři, těch moc není. Ty by asi doopravdy chránili skoro všecko, ale těch je poměrně málo. Jo, takže tady doopravdy máš situaci v podstatě nekontrolovatelnou. Jo, a teďka si představ lidi jednak. My jsme teda zvyklí na ty padouchy. Jo, to není jako, že někam jdou a někde prostě něco jako ničej. To je možná úplně menšinová záležitost, protože čím dál tím víc lidí má, čím dál tím větší stresy a problémy ze společností. To znamená, při nepokojích Británii se ku podivu ukázalo, že to nejsou nějaký prostě černoši nebo Pakistánci ze slamu, jo, ale že to jsou ty white and British and rich mm-hmm. people, jo, bílí, bohatí prostě Britové, kteří prostě nesnášejí společnost, do který se narodili teda. Mm-hmm. No, a pak vůbec jako nejběžnější příklad je ten, že máš prostě lidi, kteří mají doma malý dítě a neudělali si žádný zásoby a nemají vodu, takže nakonec, když jim dítě brečí, tak nezbývá nic jiného, než jí trabovat. Jasně. Mm-hmm. Jo. A tím se dostávají do různých prostě problémů. Ostraha se to snaží zvládnout, jo, a tak dále prostě. Tyhle anatomie těch situací jsou velmi dobře nastudovaný a zpracovaný. Teď to poslouchám, každý, kdo to teď poslouchá, tak se nějak pasuje s tím, věřím, nevěřím, akceptuji, neakceptuji, souhlasím, nesouhlasím, pustím si to do života, nepustím si to do života. Ty to žiješ zjevně, to nejsou názory, které bys vymýšlel, to není tvé budované image, to je svět, ve kterém se pohybuješ, ve kterém se samozřejmě nějakým způsobem pohybujeme všichni. Jak vypadá tvoje každodennost? Chodíš Prahou nebo Českou republikou plnou potenciálních nepřátel, připravený na potenciální komplikace, které mohou kdykoliv přijít, nebo spíš naopak si říkáš, že to tady bylo vždycky, tak až to přijde, já si nějak poradím, a když ne, tak... to k tomu patří? Takhle, jako především, že jo, já nejsem žádný aktivista. Kdyby ses mě na to neptal, mm-hmm. tak já teďka sedím doma a píšu si barandy, jen jsem úplně v klidu. Teda, ano, jo. Ano. Ale zase, když se ptáš, tak protože nejsem členem žádné komise, žádné strany a já nevím, a jsem víceméně v důchodu, jo, tak si de facto můžu říkat to, co chci, když to takhle, jako takové ta... Jako, legitimně, ano, jistě. Jo, takový ten mírný pokrok mezi zákona, je to teda jako tlumený. No a já ti zažívám docela hevky veselý životy, jo? Prostě chodím ráno do práce pěšky, skoro vždycky je to hezký. Jo, naučil jsem se sledovat oblohu, vlastně pravidelně. Ono je to taky kvůli té meteorologii, je čím dál tím krásnější, jo, je prostě vyfoukaná. Minulej týden jsem byl na Ouporu, prostě hektary sněženek, úplně jsem z toho byl paf, jako na Mělnice, že jo, co vlastně člověk má skoro jako pod nohama a nevšímá si toho. Jo, je tady obrovské množství pravěkých památek a mozeckých koutů. To znamená, občas jako ano, vidím, jo, tohle je hloupost, jo, nebo říkám, proč to televize prostě se snaží jako vytvářet takový to, řekl bych, ohlupující prout zpravodajství i informací, aby se jako nikoho nedotkla, že jo, nebo tak, jo, takže někdy z toho mám takový jako divný pocit, ale jinak občas mě zatrne, když uvidím svého vnuka, dvouletýho a říkám si, chlapče, asi to budeš mít jako složitý v životě, no ale
třeba tě můžu naučit zatloukat hřebíky, což sám pořádně neumím, jo, a takhle, jo, takže nemyslím, víš, co si užívám, kupuju gramofonové desky a poslouchám si klasickou hudbu, jo, a říkám si, ano, nevím, jak dlouho to ještě budu moc dělat, nebo prostě, jo, nebo budu bavit, jo, to znamená, myslím si, že tohle je způsob, jak ten život mít víc intenzivní. Skvěle, já ti mnohokrát děkuju. Díky. Děkuju.